Plynov a Ostrava hlavní nádraží s odjezdem ve 13 hodin 44 minut přijede v nástupišti číslo 2 na kolej číslo 1. The Supercity train number 505 operated by České dráhy to Ostrava, Plynov and Ostrava hlavní nádraží departing at 13:44 will arrive at platform number 2, track number 1. Osobní vlak číslo 14.022 do Prahy České dráhy dostaňte Dráhovice odjezdem 13 hodin 34 minut odjede od nástupiště číslo 1A koleje číslo.
Vlak Supercity číslo 506 dopravce České dráhy do stanice Pardubice hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží.
15 minut odjede od nástupiště.
37-28. Operated by Regiojet.